Je to puštěný? Jo, je to puštěný, jedem. Takže ahoj, vítáme posluchače Tupej Hran. Pro dnešní díl jsme si pozvali tady legendu Tomáše Gužura. Nazdar, zdravím. Legendu českého freeskingu. Ahoj. Kežby, čau. Ale jak vlastně dlouho lyžuješ? Jak dlouho děláš freesking? Ty vogo, od 14. Od 14, když jsem viděl asi nějaké první video jako z Ameriky. A tak jsem šel ven a postavil jsem nějaký skok jako na placku a tak jsem začal, no, takže a bylo mi 14, teďka, takže to je kolik to let, ty jo, 38, 24 let, no. To je dost. Nějaký 98, jo, třeba. Jo, asi jo, no. A tak jako nevím, jestli jako, že říkám, skoky bez dopadu, za barákem postavené jako, ale jako první asi jako nějaký side flip nebo nějaké rodeo jako padlo asi tam, no. Hezky, hezky. No. Tupý hrany. Ahoj. Tyjo, to bylo ještě v dobách, kdy jako vlastně ani třeba v Americe moc freesking. Ale jako, takové, jak ho známe, ne? Tak, no asi ne, no. Já jsem viděl, víš, co to bylo. To bylo nějaké takové video, jako takový ti jako hotdoggers, ne? Takový ti oldschooláci, co tam prostě jako jezdí v těch barevných hadrech a dělají takové ty zánožky a toto a nějaké salta první do prašanu. Jakože to nebylo úplně freestyleové video, ale říkal jsem si, ty, to vypadá dobře, jako docela zajímavá jako věc, jako takhle ze skály do prašanu, no. Takže jsem tam v Beskydech, jsme objížděli lesy, hledali jsme jako skály, které tam teda moc nejsou, ale našli jsme jako a dělali jsme jako to, co jsme tam viděli, že? A potom asi jako 2 roky potom si myslím, tak to už pak bylo nějaká ta, jak to bylo, Ski Movie, ne, jednička, tyhle, to bylo nějak 2000, no, ne? To je těžký pro nás tohle znát. Pak už to jako bylo freestyleové videa, jako, a pak už se člověk jako už viděl toho JP Oclaira, tam ty partíčku jako JF Kuson a už tam zkoušel ty backflipy jako s Mutem a tady ty věci, no, to bylo super. Ty už jsi dělal freesking, když my jsme se tak nějak začali chodit. No. To je hustý. Jo? Já nežiju. Kolik vám je? 28. 27. 94, no. Jsme oba. No hele, tak my to trošku přeskočíme. Tebe zavál vlastně freesky život až k tomu, že vlastně funguješ teďka posledních pár zem v Gruzii. A tam je vlastně teďka asi dost aktuální téma. Nebo mě vlastně zajímá, jak vlastně celou Gruzii nebo i třeba tebe samotného zasáhla ta invaze Rusáků na Ukrajinu. Asi docela dost, jako, protože mám strašně moc ukrajinských kamarádů, jako i ruských, jako. Já třeba jako jsem nikdy neměl rád Rusy, asi jako Němce, jako, nebo jako z Němců jsem si cítil srandu, jako ta němčina. A Rusové pro mě vždycky byli takový tí, jako, víš, jako, nevím, no. Ale samozřejmě v Gruzii jsem poznal spousta, jako super Rusů, v pohodě Ukrajinců, jako Gruzinců samozřejmě, jo. A invaze, no. Invaze prostě a všichni odjeli. Všichni jako moji kámoši z Ukrajiny, hodně z nich se vracelo domů jako bojovat. Další jako třeba utíkali do Polska nebo zůstali v Gruzii, jako neměli kam se vrátit domů jako najednou, takže ta nálada tam jako byla najednou z ničeho ze dne na den, respektive se jako dejme tomu hospody, bary od kámošů, co třeba vlastnil jako Ukrajinec s Rusem dohromady, jo. Jo, a teďka najednou prostě se jako přestali mít rádi, jo, jako nebo ze dne na den najednou prostě, hele, ty jsi Rus, vole, tady s tebou nebudu podnikat, vole, jo, a teďka situace zvláštní, takže pro mě jako Já jsem myslel spíš tak jako obecně, to není nějaký tlak na to, co jsi tam zažíval. Jasně, no hele, na druhou stranu, jedna věc je to, že vlastně ti kamarádi prostě jako tím hodně trpěli, jak z Ukrajiny, tak z Ruska, jako, protože jako třeba jako ne každý Rus, vole, je blázen, jako, jo, takže jako hodně Rusů to mrzí jako, a nechce, ať se to děje, protože pak si lidi o nich myslí, že jsou prostě blázni všichni, jako, ačkoliv to tak není. Jo, ale jako za mě nakonec to bylo super, protože tam nikdo nebyl. Jo, jako v Gruzie 60% turismu podle mě do Gruzie je postsovětské státy. Jo, jako hlavně Rusko, Ukrajina, Bělorusko, jo, Kazachstán a takhle jako toto, ale a teďka najednou ze dne na den válka, lidi přestali jezdit, Rusové, Ukrajinci, Bělorusi, jo, takže my jsme pak měli 2 měsíce rezort jenom pro sebe.
Takže jako to bylo takže super. Aspoň, jako, na, jako, aspoň něco dobrýho. Aspoň něco dobrýho na tom zlým, no, jako, bohužel, tyjo. Hele, já bych ještě jenom doplnil, že jak jsme říkali, že přeskočíme tu historii, jo, tak mi jako úplně nechcem přeskočit, jo, ale jenom se chcem teďkonc jakoby pověnovat tomu, kde aktuálně žiješ a tak, protože nám jo. To přijde zajímavý v té Gruzii, ale pak se vrátíme jakoby jasně. Do té historie a zeptáme se na všechno. Na to se těším. To nás taky hodně zajímá samozřejmě. A sami vlastně až od takovýhle historii tolik nevíme. Právě. Úplně první. Myslím, že nás, budeš nás muset dost guidovat dneska. Protože fakt na internetech se to nic. Nedá moc dohledat. No. Až tyhle ty úplně prehistorický. Takhle dědek ne, dědek, vole, no zdala jsem tady něco, vole, to. Dědek zdala jsem a s Matým Vránkem nám trošku něco poradili. Ale jsme takový jako... poradili. Bude to těžký. Bude to zajímavý. Každopádně ještě jsme zapomněli říct tím, že jsme měli měsíc a půl, jsme vlastně nenatáčeli, nenahrávali, takže jsme zapomněli i, že... Vypadli se z tempa. Takže. Vypadli jsme z tempa a zapomněli jsme pozvat posluchače na herohero.co/tupihrany, kde si můžete celý díl poslechnout v plný parádě a podpořit tím naší tvorbu, takže jestli si to tam naklikáte, tak budeme moc rádi. Zároveň jsme měsíc a půl nenatáčeli z toho důvodu, protože jsme byli na Slovensku, kde jsme natočili 4 díly. Za 4 dny. Za 4 dny. A můžete se tam podívat i na takový funny vlog, který jsme z toho udělali, respektive Šimbo udělal. Děkuju, Šimbo. Ale ještě zpátky, tak vlastně Gruzie zažila podobnou invazi v roce 2008. Tak jaká vlastně... válka, no. Jak vlastně v Gruzii jsou vnímaný Rusové třeba? Jsi to nějak... Viděli jste fotky teďka z hranic? Viděli jste, co se děje teďka, jako, tam viděl, ty fotky srovnání, že 2.8, tam byla fronta tanků a teďka jako utíkají, no. Hele, jako prostě Gruzie, no, jako svět, no, to je těžké téma, hoši, tyho, můžeme se o tom začít bavit, ale to je prostě, já se o tom nerad bavím nebo nerad, jako jo. Já mám rád lidi, dobré lidi, jako, zlé lidi nemám rád, tak to je logické, jako, ale jestli jako odtamtať, jako, tak mi to je jedno, jo. A samozřejmě Gruzinci Rusy vnímají tak, že jen mladí je nemají rádi moc. Jo. Nechcou se bavit rusky, oni rozumí perfektně rusky. Oni vlastně jako ruštinu mají jako druhý jazyk svůj, jo. Je to jejich soused. Jako. Televize ruská, všechno, jako, nebo víš, jako, ty si tady pustíš jako MTV, jako nějaké německé nebo americké, ale on si tam jako pustí jako ruské. Že? Jako, takže, jo. A takže oni perfektně umí rusky, mluví rusky, ale nechcou se s tebou rusky bavit, nemají rádi Rusy jako z toho důvodu vlastně, že už jako z těch, ze dob Stalina, jako Stalin byl vlastně Gruzin, jo, ale on ty Gruziny hrozně to, on tam vytrhal jako 1000 let staré víno, jako vinice, zničil, jako uvedl je úplně jako do chudoby, jako ten jako Stalin je, jo, ale samozřejmě přijde jako mezi starší lidi, jo, ti budou říkat, jo, Stalin, vole, Gruzin, vole, jako super borec, jako, a tím říkneš, no, ale děti vás tak, vole, taky dojebal, jako, ale ne, to nebylo tak hrozné, to byl Gruzin, to byl super člověk, jako, jo. Takže to vnímání toho světa, to je jak u nás, jako, jo, to je prostě, jako, někdo se zeptá, že ti řekne, ty vole, jako, v pohodě, Rusáci, jako, co dělají, a někdo ti řekne, to, abych je zabil, jako, no, takže tam to je jako podobné, ta válka, tam bylo podobné, co se bylo jako dělal na Ukrajině teďka, jako vlastně, jo. Tam vlastně, jako, se změnil prezident, který tam byl vždycky, jako, víc prorusky, pak tam byl, jak on se jmenoval, tyve, Sakašili. To není zkouška z dějepisu, jo, takže víc jak špatně, tak nám to nevadí. Kašli, jo, myslím, jo. Hele, a on vlastně jako byl proevropský, proamerický. On tam pozval jako Američany jako a Evropu, jako že pojďme tady jako budovat jako biznis, jako kapitalismus, jako že pojďme jako obchodovat s Evropou, pojďte si tady postavit tady základny, nám to tady jedno. No a Rusákovi samozřejmě jako co, no, tak jako Rusák řekl vůbec, jako Američan v Gruzii, nikdy. No a dojeli s tankama. 10 dnů a konec, no. Sakašvili odjel. No a prezident tam jako teďka jako, takhle, teďka se říká, že tam je Gruzie jako proruská, jo. Nebo že tam je proruská vláda, no, ale vidíme, já jsem Evropan, dojedu tam, koupím si byt, vole, druhý, nebo já nevím, musím založit firmu, koupím si kartu, založím si konto, jako v jeden den hned všechno, jako, takže jako jestli je proruská nebo prozápadní, jako, víš, jako to jako je. Takže tak, jako, v klidu, no, jako, jo. Gruzie, prostě, v Gruzii je všechno možné. Jo, okay. Takže to je ta klasická postsovětská země, prostě. Jakoby jo, no. Jo. Oni tady jako nechcou, nebo oni se cítí být jako hodně proevropští.
Ale stačí tady by poslouchat asi gruzinští kámoši, ty vole, s titulkama. Ale... Titulky nemám. Ne, tak to je super, ty vole. Hele, protože jako oni se strašně jako cítí být jako evropští, jak jsou do Evropy. Ti mladí, no tak, tak my, jako, že chcou cestovat, chcou jít jako na západ a poznat svět, nechcou jako do Ruska. No. Jo, ale nevím, vždycky říkám hoši, ty vole, to, jako, to je do Evropy daleko. Strašně daleko. Jo, jakože ta mentalita, vnímání a ta jako finanční gramotnost, oni nechápou, jako stane vole, bude zvidělá liter, jo, dejme tomu, jo, 1000 korun, liter, na českých, hele, a on ho vydělal prostě, jo, že si třeba, nevím, půjčuje liže, jo, plácnu, má půjčovnu liží, vole, vydělá 1000 korun, jako, no on večer prostě půjde a koupí si jako nové kalhoty a nové boty nejlíp a nějaké brýle a zadě si jako udělá dole obočí, protože chlapi se tam o sebe hodně starají, jako takže fousy, jo, vyholené všechno, zastříhnuté vlásky, kvádra, všechno, telefon, nejnovější nejlíp, ale jako pak ten tisíc nemá, jako, jo, a teďka tím, a půjčuje tam 10 let staré lyže, nebo 20 let staré lyže, a ty mu řekneš, hele kámo, tak vydělal, ne, a to funguje jako ten jako kapitalismus, nebo ten svět, kam vy chcete jít do té Evropy, tak ten funguje tak, že ty peníze jako dělají peníze, jako. Ne, že ty máš peníze a utratíš je a pak jako koušeš nechty a čekáš jako na další den, jestli teda to vyděláš nebo ne prostě, jo. Takže jako investuješ a tebe se to vrátí, jo. A oni to tam nechápou, jako, že by měli do něčeho investovat, zlepšit, nakoupit nové lyže nebo něco, že když budou mít ten sortiment lepší, že tam ti lidi půjdou. No, jim to stačí prostě, jo. Takže, takže jako, jo, a my jsme, když jsem byl poprvé v roce 2015 jsem tam byl poprvé. Já jsem tam byl autem, ubytkou kámošem v létě. A my se to pojmenovali Navoněná bída. Jo, prostě Mercedes, telefon, hadry, ale tyhle barák jako šrot, jako. A spí tam s mámou, se ségrou, vole, s celou rodinou, vole, jako. Hajzel, vole, venku, jo. No, ale jako na první pohled, když to člověka potkáš, tak si říkáš, ty vole, to je štramák, jako, ten to jako má, jako, víš, jako, má peníze nebo něco, jako, žije si v pohodě, no, ale pak jako zjistíš vlastně, že ti lidi nemají skoro kde bydlet. Jako, ale na ten první pohled, co působí, jako, no, na voně nám bída, no. A tak zní to, že tě to tam nalákalo, protože jo, od té doby tam seš každou zimu v podstatě. Mě to baví, no. Seš tam od toho roku 2015 každou ne, zimu? Ne, ne, to ne. Hele, to jsem tam byl v létě, já jsem tam pak jel v zimě, 2015 bylo léto, a já jsem tam byl v zimě 2016. No a v ten moment, když jsem byl právě v zimě, jak jsem si říkal, no hele, to není špatný nápad jako tady zainvestovat, jo, protože jsem viděl, jak to jako vlastně tak jako jde nahoru, že vlastně ti lidi tam začínají jezdit a i z té Evropy, nejenom ti Rusi a tohle. Takže tady tam tak zkusím jako někde něco sehnat, no, ale to pak ještě trvalo další 2 roky. Takže já jsem tam 2018. Od zimy 2018, no, takže já jsem tam pak jako byl, pak jsem tam zase ten další rok jel zase v létě. Já jsem tam jezdil každý rok vždycky, jako, ale já jsem tam byl kámoště, co dělal na ataše vojenského, jako, českého, jako tam v Gruzii. Takže já jsem za ním jezdil jako na návštěvy, no, a tak jsem tam prostě jezdil, až mi ta Navoněná bída tak pohltila, říkám, ty vole, to je super, jako, to je prostě jako černá a bílá, jo, Švýcarsko, tak to je bílá, ať Gruzie jako černá, ačkoliv Gruzie jako je podle mě mnohem krásnější země než Švýcarsko. Jenom se oni se tu zem neumí starat, jako oni neví, co to je jako envy, jak se to jmenuje, environmentalismus? Ano, ano, jakože, a pěkně, tohle, cizí slovo. Jsem opatil, jsem mě kroče tak podíval. Ne, já jsem jenom čekal, jestli ho dořekneš. Jo, jakože oni se neví, jak se starat o to, co mají. Jo, oni mají prostě nádherné tyhle kaniony, hory, prostě tam víno, melouny, kiwi, jako pomeranče, jako všechno, jako. Jo, oni mají oni mají vlastně všechno svoje. Oni nepotřebují skoro nic vozit, si myslím. Jako co se týče potravin, jako mají vynikající potraviny, jako všechno prostě svoje, ne žádné jako velkochovy, většinou každý má na tom zahradě to prase, nebo ti, teďka tam jdeš kolem cesty, tam to visí celá ta kráva, jako a bude se tam a ten špalík s tou sekerou a ty tam fíjíš, říkáš, hele, tohle mi usekni a bude se tam, jako ti usekne kus prasete a ty jdeš prostě domů si dělat oběd, jako, nebo, takže tohle to je prostě jako super, jo, všechno jako je parádní, mají vlastně černé moře, takže to je taky super, jo, ale je tam strašný bordel. No. Je tam jako pro některé lidi, co jako jsou zvyklí na
nějakou čistotu nebo na něco, tak se jim to úplně nemusí líbit, jako, protože tam dojedeš a vidíš tam jako všude kolem cesty petky jako poházené, oni prostě, ty mu něco hodíš do auta, ty sníš papírek, jo, nebo sníš nějakou snickersku, ten papírek vezmeš a hodíš si ho pod nohy, ne, v autě, jako u nás tady, ne, a dojedeš na benzínku, tak ho prostě vezmeš ten bordel a vyhodíš to do popelnice. No ale prostě borec vezme a ten papírek vyhodí z okna. Jo, vůbec prostě nepřemýšlí nad tím, že by to měl vyhodit někam do kontejneru nebo něco, jo. Takže prostě krásná země, nemusí o ní starat, ale jako zlepšuje se to. Oni se snaží, ti mladí to ví, jako, jo. S mladýma se začneš bavit a oni řeknou, hele, hnedka, jo, však my jsme super, jo, ale jako máme krásnou zemi, ale vle jsme prostě prasata, jsme hovada, jako. Jo. Ten mladý ti to řekne na rovinu, jako, samozřejmě ne každý, protože oni jsou strašně hrdí na svoji zem, jako, což jako já to chápu, ale jako říkám, no, Švýcarsko nádherné, čisté, že je úplně všechno tip-top, jako, a ta Gruzie jako má to samé. Možná si myslím ještě víc, co se týče té jako krásy jako kolem dokola, ale je tam bordel, no. Je to divočina. No i přes ten bordel nás bude Gruzie ještě o to víc zajímat další zimu, protože se tam pojede mistrovství světa ve freeskingu. A nás by určitě zajímalo, jak vlastně v Gruzii vnímaný freesking a jako obecně lyžování, protože ne každý asi na to lyžování tam má. No to určitě, no. To je jasné, to je ta základní věc asi, že vlastně málo kdo na něho má, jako. Oni by asi chtěli, jako, ale jako ty prachy, jako to je problém. No. A jako freesking, no, jako letos nebo loni vlastně, oni začali trénovat jako na ten svěťák. Protože letos ne, letos. Letos budou mít. Po invazi se jel svěťák, že jo? Tak, po invazi se jel svěťák. Tak, to bylo pohár. Asi 10 lidí, že jo? Jo, to protože tam nikdo nechtěl jet, že no. Tak jako, bohužel. Je to blízko, no. Ale hele, takže to byla jako zkouška. To oni jako věkli tady borci asi z nějaké asociace, že hele, uděláme svěťák, jo, uvidíme, jak to půjde a něco. A oni se k tomu postavili celkem jako si myslím v pohodě, po gruzínsku, jakože do toho jdou a že tím u nich je všechno možné, takže udělají svěťák, jako. Ale slyšel jsem, že jako byli spokojení ti lidi a vlastně tím pádem letos vlastně už se chystá, viděl jsem nějaké fotky z Bakuriany teďka, že už tam jezdí vole bagry a kopou rampu, jako, a stavějí základy na skoky velké a takhle. Takže to, no, ale říkám, to jako vzniklo loni. Jo, a dva roky na to, nebo před dvouma rokama, já když jsem tam poznal kluky jako Butu a tam Čopiku, jako vlastně co říká, jsou jako gruzínská repre. Který jo. Ještě tě doplním, jezdí pod slovenským trenérem Murgim, ano, ano, Murgačem, přesně tak. Hele, takže, jo, a ti kluci, oni, já když jsem tam dojel a viděl jsem je první rok, tak jo, oni jsou takový pět čtverky, jo. Oni prostě jako neměli dotrénovat, jako parky tam jako mají, no, v Gudauri, třeba, kde jsem já, tak to je asi tam jako jediné místo v celém Gruzínsku, kde je postavený park, jako, jakž tak, no, ale ten park, jako, to je, jak park... K čemu bys to přirovnal? Nevím, právě. Hele, nevím, jako evropskému parku určitě ne, jako, no, nevím, nějaký možná český, jako malý, jako, jo, skoky, pětimetrové skoky a jeden tam má ta table 10 metrů, jo, což je jako M-ko. Takže jako... vlastně nejlepší český park. No. Jo, ale mají jako do sněhu, jo, takže ty překážky jako jsou docela pěkné, je to v pohodě, ale jako je to placaté, je to malé, jako, takže ti kluci nemají kde trénovat. A to je jako na celou Gruzii, jediné místo. Hmm. No, takže oni tam prostě skákali tam ty jejich skoky, no a to tam chceš dělat jako 7-2, možná tam někdo otočil, jo. Ale jako vlastně co začali trénovat s Murgim, Murgi je vytáhl do Rakouska, že Banger vlastně teďka už jdou druhý rok, jako, a oni ty kluci dávají teďka double, už zadí triply, snad mají jako naskákané, jo. Ale to je přesně 18 let, 19, jako plná energie a ti Gruzini jsou strašně soutěživí, strašně hrdí, takže on, když dostane příležitost jako trénovat a ukázat, jako, tak on prostě do toho jde, jako, jo. Takže si myslím, že je to super, snaží se, jako, já mám s kluky strašně rád, jako, snaží se, jako, mají na to, podle mě, jako, Čopika, ten má, jako, super talent, Buta, ten to tam jede, jako, na sílu, jo, prostě, ale jedou pěkně triky, všechno, říkám, za dva roky, co já vidím, ten progres, co se tam u nich stalo, jako, tak, jako, klobouk dolů. Já se sám pamatuju právě z toho Bangru, nebo možná z nějaký Štubaje. No, Wormurgiho, ještě tak rok, dva zpátky, no. Ještě, když jsem, jako, závodil, tak... Právě vím, že byli takový hrozně pozitivní a strašně do všeho, že jsme se o ně trošku báli, protože byli taky až skoro jako přemotivovaný. Tak, ano.
A jakoby měli nějaký double 12 tam zkoušeli, no, no, no. A bylo to takový buď a nebo, a pak buď ho prostě nějak dál týpek, jo. A byl z toho úplně nadšaný, že to, a to je... jako zvrhnul celý ten celý ten banker nebo soupark, nebo už nevím, kde to bylo úplně k takový jako radosti. Ale to je přesně ono, jo, že prostě oni vlastně za ten rok jako udělali strašný pokrok, jako to jako mě, ten pokrok, já jsem se k tomu ani nedostal, jako z 540 do double jsem nedošel, takže a oni za rok tohle udělali, jo, takže za mě jako super a kež by tak pokračovalo, jakože pro ně to bude lepší, no, jako samozřejmě pro ty ostatní lidi, jako co, dejme tomu, nemají ten talent nebo tu příležitost se jako někam dostat, jako, tak je to těžké to lyžování, jako tam si to může dovolit, já nevím, za desetina lidí, jako. 10%, no. Jako a je to, drahý tam to lyžování jako i pro třeba Evropany, nebo? Ne, to ne, tak pro nás je to super levné, jako špermíce stojí na den 10 euro nebo 12, no. Celodenka. Já kupuju sezonku za 200 euro. To jde. Na celou Gruzii. To je levnější než do Špindlu. No, za 200 euro. No to je, tam se jí 13 000 do Špindlu. No, takže to je jako dobrý, no. No ale teď tak jsi zmiňoval vlastně jakoby dva jezdce, který teda směřují k tomu mistrovství, ale je tam jako nějaký takový jako freestyleový podhoubí, že by jako začali jezdit nějaký partičky. Hele, snaží se právě teďka jako ti kluci, vlastně ti dva, jako, jak to teďka jako takhle rozjelí a ten Murgi je trénuje, tak oni tam jako něco chtěli vyběhat na tom nějakém gruzínském lyžařské federaci, že, nebo jak to mají všichni. Jo, takže teďka letos tam měli nějaký první kemp, že tam měli jakoby závodňáky většinou, už lidi jako co umí lyžovat, jo, osmileté děti, jako desetileté, byli tam jako nějací čtrnáctiletí a tak, ale spíš jako mladší a dělali právě v Gudauri camp, jo, prostě, takže jakoby lyžaři, co umí lyžovat a zkoušeli dávat na skoky, jo, jak se odrazí to, začátky úplně jako. Podhoubí se teprve jako, formuje, no. Čeká se na dešť. Čeká se na dešť, takhle jako. A tak ty jsi sám říkal, že do toho parku jako občas je zabrousíš, že? Jo, já tam s nima jezdím. Tak ty jsi v podstatě jaký podhoubí. Podhoubí, jo, no. Vy jsi nedostal vás do repre ještě. Letos jsem s nima byl právě v tom Bangru, když jsem byl letos v Bangru, tak jsem tam měl za klukama právě. Říkali, hele, dojeď za náma, však máme tady ubytko, budeš spát u nás, no, tak jsem tam s nima dva dny jezdil, no, ale. Já už jsem na to starý asi trošku. A dal jsi nějaký tričky? Hele, naučil jsem se Cork 3. Hezky. Ty vole, já jsem totiž jako nikdy asi neuměl, no, nebo... Tak to se dřív moc nedělalo, ne? Cork 3. Asi vůbec, jako no. Jako pětka, že? Jako Cork 5 a Cork 3 jako... Nebo dělala se, no, ale já jsem prostě neuměl. Tak to já mám vytříbenou Cork 3. Jo? Já vždycky udělám normální trojku, mám hlavu takhle u toho a říkám, teď jsem byl. Jo, tak to jsem dělal, taky jsem se takhle dělal právě, jsem vždycky se jako odrážil v tom, jako, že takhle... Jo. Jako, a teď mi děláš si trojku, máš tu hlavu takhle. A připadáš si, jo, máš jo. Hlavy, nohy nad hlavou, jo. U toho. O, takže tak, ty. No ale tak ty seš teda prašanář hlavně, dlouhou dobu. Za kterým se jezdí do té Gruzie asi jako nejvíc, jo? Tak. Čím je to tak dobrý? Prodej to. Prodej jako Gruzii. Co? Prodej jako... Gruzii. Jako... nebo jako jestli tam nechceš naopak nalákat lidi, aby ti nevyžrali lajny, tak to musíš pomluvit. Tak radši ne. Hele, no, Prašan v Gruzii, no. Já jsem krásné hory prostě. A nejsou tam žádné omezení, zákazy, jako nikdo ti neřekne, tam nemůžeš, tam nechoď, jako prostě. Jdeš kam chceš, jdeš co chceš. A takže to je asi to na tom to pěkné, jako co tady už jako v té Evropě člověk nezažije, jako. Kde jdeš, vole, pod lanovkou, vole, někde, tak ti vemou, vole, permici, vole, že tam je kemze, vole, zóna, nebo jak jim to říkají, kamzičí zóna, nebo co tam mají, jako. Víš, jako a tam... A spousta možností, no, jako tam mají jako rezorty vlastně na Velkém Kavkaze jsou dva, jako tam je vlastně. Ve Svanety je jeden jako v Mestí, on je sice dvojitý, jako, ale jako bere si to jako jeden resort. Druhý jako Gudauri, to je Velký Kavkaz a pak jako na Malém Kavkaze dole u tureckých hranic jako je Geoderzi a pak je tam Bakurian ještě. Jako. To jsou jako resorty, kde jezdí lanovky, jako. Což jako super místa, Velký Kavkaz, prostě velké hory, jako prudké lajny, jako skály, Alpine, takový terén jako bez lesu, protože tam to je strašně vysoko. Jako na vysoký třeba. No tak my bydlíme, já bydlím 2200, jo, a takže les je pod náma, les je do 2000, takže my bydlíme už jako nad lesem a nad nás už jenom jsou prostě holé kopce, pláně, jako, a ty svahy jsou jiné než u nás, no, jako nebo v Evropě, hodně travnaté, tam méně skál, ale když tam jdeš v létě, tak ty
kopce do 4000 mají trávu, což jako v Evropě není, že jako tráva do 4000, jako. Takže takové jako jiné kopce, pěkné a každý sami jde, co chce, jako zajde si do Bakuriany, jo, nebo něco a tam zase jezdíš lesní lajny, protože to je jako do 2-2 ten resort jenom, do výšky, jako. Jo, a tam je to takové, jak bys jezdil jako by skoro u nás, jo, někde jako lesní lesíky, prostě krásné prudké, jako žlebíky, všechno jako. A pak spousta míst, kde vlastně nikdo není a můžeš jezdit. Jenom tam prostě musíš dojít nebo jak se dostat, nejlíp skúter nebo došlapat na ski Alpech, jako dojet autem. Prostě jako nekonečné možnosti, jako já tam jsem, respektive teďka tam budu jako pátou zimu. S tou první, co jsem tam byl, jenom takhle naskok, jako, a takže jako čtvrtou asi v kuse teďka, no. Nebo já nevím, jestli mě to blbě počítá, to je jedno. Hele, ale byl jsem, projel jsem jako nic, když tak vezme, že jo, z té Gruzie, jako, prostě jako já jsem většinu času kolem Gudaury, protože tam prostě jako bydlím, takže vlastně jsem hlavně tam, jo, což jako nejezdím úplně resort, ale chodím hodně šlapat, že si vždycky někde zadeš autem půl hoďku a tam jdeš prostě nějakou údolí celý den a tam si dáš jednu jízdu nebo dvě a jdeš domů, ale jako to je spokojenost, protože tam prostě nikoho nemáš, je taková divočina prostě, jo. Zase člověk musí počítat s tím, že na jednu stranu jako nejsou žádné omezení, zákazy, ale ani ti nikdo nezachrání. Jako víš, jako hledí si kam chceš, ale pak jako tam nevolej. To mě právě docela zajímalo, protože jsem si, ty jsi chtěl, že jo, nebo natáčel si film nějaký, ano, který ano, doufám, ano, že ještě ano, bude víde, někdy. Ano, jo, určitě. Hele, jako prostě korona, to byla korona, pak přišla korona, rok bylo, Gruzie byla rok úplně jako mimo turistiku. Oni zavřeli hranice, nemohli se tam ani dostat. Jo, takže vlastně teďka tady ta sezona, co byla ta letošní, nebo loňská, už ne, letošní ještě asi, že? No, to je jedno. Tak nějaká. Prostě. Tak nějaká, tak ta, co byla vlastně, tak to byla jakoby po koroně, jako, nebo jako takhle konečně jako celá zima, jo? Ale zase přišla ta válka, tyho, jako, což tam je jako nějak ne to, jo, ale takže kameraman už konečně dojel, takže my jsme měli první rok před koronou, pak vlastně došla korona, takže dva roky, dvě sezony vlastně jako nic a teďka to budeme dotáčet, no, jako už to máme docela dost. Mm-hmm. Nedávno jsme jako právě s kámošem to jako k tomu na chvilku sedli na ty záběry. Je toho docela dost, ale ještě jsme si jako vytyčili, že bychom chtěli ještě nějaké jako určité věci do toho jako dodat. No. Ale vyjde, doufejme. Teda, to, nebo jako, to se já určitě moc těšíme. Já rozhodně. Přijde tady projekt. To No ale my právě jak tě sleduju, že na sociálních sítích a takhle, tak ty jsi tam dával, nebo možná i v tom rozhovoru nějakým pro Freesker asi to psal, že, jakoby, že když zrovna když jste chtěli natáčet, že se to tam hrozně trhalo. Jo, no jasně. Tak, no, tak právě to mě zajímalo, jak to tam je s tou bezpečností, jestli jakoby tě někdy někdo zachrání, nebo prostě musíš být kamarád. Kamarád, no asi jako. Jako samozřejmě takhle, jako je tam číslo, je tam jako záchranka, jo. Je tam číslo. Je tam nějaké čísla, které bych volal, ještě jsem tam nevolal, jo, nevím, 112 normálně. Ale ne, tak tam to spíš funguje hodně jako na tom kamarádství, jako na tom, takže jako člověk, když tam dojede a je úplně cizí, jako, tak jako ti nepomůže fakt skoro nikdo, jestli se ti něco stane někde daleko, jako, nebo jo, ale ty nevíš komu volat a bude ti zůstat strašně peněz, protože oni si za to nechají strašně zaplatit, je nezajímá žádná pojistka, jako nic, to je prostě nezajímá. A nebo prostě máš kamoše už tam, když tam si delší dobu, jo, a pak už víš, komu máš volat a oni tím vrtulníkem pro tebe doletí, jo, sice tam mají jeden, vole, nějakou tu MI5-ku, vole, starou ruskou, jako pro 20 lidí, víš, jako. Takže jako taky to není úplně optimální, jo, ale jako jde to, no. Jako jde to, ale samozřejmě nejvíc se spolehat na sebe a na své kámoše, s kterýma jezdíš prostě, no. Takže a vybírat celý liney podle toho nebo tak, jako, ale někdy víš, jak já taky jsme šli a prostě jdeš a říkáš si, hele, to bude v klidu, tady jdem po žebru, jako tady sám nic stát, jo, a podle polovina toho žebra odjede, jako. A tam stojí prostě, už tak díz, jako sundáváš pásy a jdeš dolů, že, protože jako, a zase hlavně si v místě, kde jako si teda jako se čtyřma kámošema, ale nikdo jiný tam není, jako občas ani jako nebývá signál, i když signál mají docela dobrý pokrytí. Těžké, no. Ale mluvíš hodně o tom kamarádství, jezdíš tam jako s kámošima s Čechama spíš, nebo s místňákama? Hele, no, tak různě, jako jo, tak různě, jako říkám, místňáci, jako mám tam pár místňáků, hele, je to těžké, protože ti Gruzíni takhle, oni tam jsou buď guidi, jako, jo, kteří samozřejmě jako v pohodě, jako některé znám, jsou v pohodě, jo, ale samozřejmě ti tam mají svoji klientelu a mají svoje lidi, oni nemají moc čas, jo, oni pak mají čas, dejme tomu v dubnu,
No, nebo na konci sezóny, když... Na to tě zachránit. Na to tě zachránit, jo. Ale... To přitom ty zval v únoru, že jo? Jo, přesně, a jednu den, tak nějak, no, jako, takže je to těžké, jako, jezdím hodně, tak jako třeba jako s Ukrajincema, mám tam jako Ukrajince s nějakýma Rusama, s Čechama, s Polákama, tyhle, kdo dojede, jako, jo, super, jako, když jdu můj kámoší, tak to je vždycky nejlepší, protože si zajezdím, jako, s českou partou, jako, ještě s lidma, které znám, jako, tak je to super, ale takhle, jako, třeba ve dvojku nebo ve trojku, tak jezdím, jako, kdo se namane. Já vždycky jdu na kopec, jako, jo, a prostě jdem, to, jo, tak jdem, tak já půjdu s tebou a jdu třeba prostě s nějakým, jako, borcem, jako, nechodím úplně s cizíma, jako, jo, ale říkám, většina těch lidí, těch lokálců nebo těch kámoš, co tam žijou celoročně, tam mají práce, jako, že jako třeba v barech, anebo jako instruktoři, a tím pádem oni prostě jako hodně pracují, no. Že tam mám většinou ještě, je tam kámoška se mnou, co vlastně ani uklízí apartmány, nebo co uklízela. Takže s tou jsem hodně jezdil, tady holka z Čech jako na snowboardu, co jezdí, takže jako třeba s tou aspoň, jako když už jsem neměl, jako prostě jako tak sám tam třeba nechceš úplně jít, jako, no, jo, nebo jako na nějaké místa chodím i sám už, jako už jsem se na to vysral, říkám, tyhle, seru na to rovně dolů, když se něco posere, rovně dolů, jako, jo, ale jako snažím se vždycky s někým, no, takže aspoň tam mám tu kámošku a ta vždycky, jako když něco, tak ona třeba nejede tu line, kterou jedu já, jako, ale jsme nahově, ona vždycky si jede první někde bokem, nějakou jako pohodičku, jako prašánek, počká mě, jako někde tam se zastaví vždycky a já si ještě šlápnu někam jako dál a jedu někde tam jako mezi skalkama, ale dole se vždycky potkáme, to je důležité. Tak je dobrý mít aspoň v hlavě, že tam někdo s tebou je. Tak, ano, takový ten pocit, no, přesně jako. Ale kam já jsem se chtěl dostat, mě spíš jako zajímalo, jak se tam člověk dokáže jako etablovat, jestli ty ses, jako naučil ses nějak gruzínsky aspoň trošku, nebo... Jo, trošku, no. Trošku jo. Jo, co řekni. Pošle nás do prdele gruzínsky. To radši nedělám, nebo jako to jsem ani nezjišťoval. To jsem ani nenaučil radši. To jsem se ani neučil, protože jako neradno nadávat gruzínům až v jejich jazyce. To prostě je masakr. To jako se to... Takže já gruzínsky samozřejmě jako ano, tady Gamar Joba, jako dobrý den, jo, Gaumar Jos, Rogorachar. Jak se máš? No, tak to zase... takové jako prostě jako, ale jako oni mají ten jazyk je pro mě jako docela těžký, hlavně písmo, to vůbec nevíš, jako mají takové ty gruzinština prostě, srdíčka, vole, vlnovky. A ten jazyk jako tam ty slova jsou takové jako tvrdé, jako strašně moc samohlásek, jo, samohlásek nebo souhlás, samohlásek, a furt tak chrčí, jako a mají k, mají čtyři k, vole, jako k, k, takže nějaká mordorština. No, takže jako hele, rusky. Takže na ruštině tam funguješ, ale. No, se starýma rusky jako. S mladýma anglicky. Jo, super. No, ale jako prostě dejme tomu na lidi na 40 let jako anglicky ani neumí jako. Takže jenom ruština prostě. A po těch 40 je to tak pade na pade a takový tím mladší jako jo, jak jsme my nebo vy, jako, tak ti umí anglicky perfektně, už jako všichni, tak už to jedou, ta angličtina jako mají perfektní, jako. Jo, a všechno se tam dá vyřešit vlastně dvojazyčně a i když něco děláš nebo kupuješ nebo tak, tak vždycky je smlouva jako v angličtině a v gruzinštině, takže oni ti to vždycky všechno přeloží a tak, oni se jako hodní, strašně hodní lidi, a no, takže. Rusky, vole. A rukama, nohama, to je dobré srdce, vole, to vždycky, vole, je, oni strašně rádi pijou, jo, takže. Takže alkoholem. Pak už se domluvíš každý. Jo, přesně. Čača, víno, vole, a jedeš. Ale v lyžařském světě Gruzi taky proslavila lanovka celá pospátku. Ano, no. Nebyl jsi nějak u toho? Ne, ne. Já jsem tam ten rok byl a jel jsem tam, když už to bylo potom. To jsem tam byl na dovčí s taťkou mojím. To jsem tam vzal tátu, jako si zaližovat. A to jsme tam dojeli a už nejela, no. Ale ona jezdí teďka. Ona prostě jako zase jezdí. A tam není sedneš třeba, říkáš si, tyhle, co tady je? Tady mám dát ty nohy, ne? A ty víš, jako, jak si to zavřeš, takovou tu ochranou bariéru. A máš tam na ty nohy to místo, jako když si položíš ty lyže. A to třeba je takhle jako do boku, ne? Víš, jako, že prostě jak to tam prostě všechny ty lanovky jeli dolů, tak oni prostě to pak jenom vytáhli, navěsili to zpátky, vole. Takže jako, hele, na té lanovce jedeš a jako máš takový zvláštní pocit. Jo, prostě. Jsi v korku na té lanovce. Jo, a ještě, a ještě k tomu, jako ono to vede na to nejvyšší místo, v tom Gudaudu, na tu nejvyšší horu. A jedeš jako takhle, že
jako v docela prudkém místě, až tady máš takové jako spády, že jako fakt ten pocit, sedíš tam na té lanovce, která byla pozadu, jako máš tam různě pokrčené ty vole, ty kovové konstrukce. A když se tam díváš dolů do nějaké jako úplného nesmyslu, že kdyby jako no nechceš jako. Já tam vždycky jedu a koukám se jako takhle. Jo, pohodě. Ale zní to, že jsi na to pomyslel občas, když jsi tam jel. No určitě, vždycky. Že jela pozadu. Pokaždé, když na to sedám, anebo vždycky hlavně ti lidi. No vždycky, to je ona, to je ta lanovka. Říkám, jo, no, nebavte se o tom. Jedem nahoru, jako, ale jo, tak všichni to zajímá, nebo všichni to viděli, podle mě, ne? Každý, no, to je ta lanovka. A tam, podle mě. No, a tam se nikomu nic nestalo. Ne, nějaká ženská byla zlomenou jenom stehenní kost, to byl jako nejtěžší úraz, jako, zlomená stehenní kost. To je úplně neuvěřitelný na to, jak ty lidi tam lítali a jakoby ty lanovky se tam... Já si asi pustím dneska, ty vole, zase. Se si taky pustil. Jenom takovou hromádku se tam poskládali, jak sirky nějaký. To bylo hodně hustý. Nemáš nějaký zkazky o tom, jako od, právě třeba od místních, jako co, kdo to posral, nebo co se stalo? Ne, no, mám, no. Máš nějaký ofiko? Ofiko, já nevím co, hele, tam byli z Doplmajeru parta, z Rakouska, ne, to jsou rakušiáci Doplmajeru. Mm-hmm. Teď tam byli, protože oni to stavěli, tu lanovku. Oni tam vlastně postavili celý ten resort, jako, ty lanovky nové. Vždycky starou jako lanovku z Rakouska dovezli tam a udělali tam jako novou, ale jako v pohodě, že oni to všechno jako udělali, jako Rakušák ti tam neudělal nějaký kiks jako úplně, jo. Takže oni to postavili, všechno jako fungovalo to, no, ale Gruzíni to chtěli potuní trošku, si myslím. Chtěli teda do vůně, jako. Ale ne, rychlejc ani ne, spíš oni tam měli problém, oni tam mají často problém s elektrikou, to je jedna věc, že tam jsou třeba výpadky jako proudu, jako. Oni tam mají všude generátory na těch lanovkách, jako, a tak, jo. Ale tam byl nějaký problém, prostě, že ta lanovka jim prostě házela nějakou chybu. Furt jim házela chybu a vypínala se moc často, jako, že prostě ani nebyl problém s elektrikou a nic, a najednou ta lanovka vypla, oni tam zase museli něco poštrachat. Zase to rozjelo, jo, a za den se to stalo za pětkrát, no a je to už asi jako nějak neto, nebavilo a lanovka má dvě brzdy, že, jako jednu vlastně jako klasickou, kterou prostě zabrzdí, že jo, a něco, která funguje jako, jako na elektriku, když je všechno v pohodě, a druhá je jako ta emergency, jako když teda jako se vypne elektrika, tak tam vlastně jsou jako nějaké dva, to funguje tak, že tam jako to je magnet, který jako elektrikou se roztahuje. Když tam je tam proud, tak on se roztahuje. A když vypne, tak prostě to cvakne, to lano k sobě. No a Gruzinci jako cvakli nějaký káblík, podle mě, nebo vytáhli jako od někud nějaký káblík. Aby to nehlásilo chybu. No a když vypla elektrika, tak ta lanovka prostě, ten magnet jako se necvakl zpátky prostě. Takže vlastně to neví. Ono to nejelo pospátku, jenom se to prostě protáčelo. No to se to jako samospádem. To se rozjelo pomalu, to prostě vypla elektrika a ta jako brzda nezaklapla. Tím pádem ta lanovka nejprve jako takhle, jako, jak byli ti lidi na té jedné straně. Jo? Ona kdyby vlastně, ona kdyby byla jako na obou dvou stranách stejně lidi, kdyby lidi jezdili i dolů, tak se to vlastně nestane. Jasný. Ona by zůstala stát, jenže jak byli jenom tady, no tak... Se to, a to zrychlovalo, že? No ty, to když vlastně byl úplně nahoře před výstupem, tak dolů před... Kámo, ty to jako nechceš, jako. Jako já vždycky, když tam jedu, tak se dívám právě dolů a říkám si, jo, tak tady bych skočil a tady by to taky šlo, víš, jako musíš mít ty, jako, escape, jako takzvaně, jako... Escape zones. A to ono už se to po druhý nestane, že jo? No, doufejme. Krása, no, tak to musel být teda šílený zážitek, tak bylo. Ale chtěl bych tam sedět. Taky ne, ty vole. Gruzie je vlastně taky známá tím, že se tam hodně jezdí za catskingem a heliskingem. Tak máš ty s tím nějakou zkušenost? Hele, já jsem tam vrtulníkem ještě neletěl. Jo? Samozřejmě jako v Gudauri tam to probíhá, ve Svanity lítá se i na různé jako místa, že oni tě zavezou, jako dělají takové různé jako balíčky, že jedeš úplně kam prostě do Rači nebo do Tušety, je to takové oblasti jako na Velkém Kavkaze, kde není nic, tam vlastně v zimě ani nejsou lidi, nebo žijou tam starousedlící, ale tam vlastně, když tam žiješ, tak už se nemáš jak dostat domů, že ty se rozhodneš, že tam zůstaneš celou zimu v tom místě, tak tam musíš zůstat, protože ty sedla a všechno, to je pod lavinama, jako pod sněhem a tam nevede cesta. No, takže jsou takové úplně divoké místa, kde se jako hodně jezdí. A já jsem tam ještě jako vrtulníkem nebyl, ale byl jsem na catskingu, no. Tam dělá takový Čech, jako.
Tady z Rožnova, nebo odkud on je, on tam žije už docela dlouho, jako Milan Vlasák, a já jsem tam u něho byl právě na Keckingu, no. Nebo ne úplně u něho, jako, nebo byl jsem u něho, ale nebyl jsem tam, že bych jako nějak tam měl celou grupou, jak platil si to, ale zajel jsem tam, no, byli jsme tam asi 4 dny. My jsme tam právě natáčeli ty záběry do toho filmu. Což máš název teda, aspoň něco můžeme... Filmu? No, ne. Ne. Říkáš, že jsme už tomu mohli jako vyříkat... No, na YouTube je trailer, který se jmenuje Gruzie. Gruzie, no. Hele, nevíme, tyve, jako název vůbec nevím, já s tím mám problém, jako něco vymýšlet, jako názvy, to, já to nechám na tom kolegovi, co to natáčí asi, a něco bude muset vymyslet, jako nějaký název, já vůbec nevím. No. Ale jelikož to bude z několika let, jako... Což jako doma to tam jako tak uděláme, že to bude takové, takže to bude nějaké, já nevím, vyprávění z Gruzie. Ne, nevím, no, uvidíme. Jo, ale Kecking jako super, jako. Kecking samozřejmě jako stojí to strašně moc peněz. No. Mm-hmm. Když to mě asi platí, tak jsem to myslím. No. Pro ty vlastně no. Asi co neznají, tak... Tak nemě ukáž u toho. Tak to není jako s kočkama, ale no. S roubou tě. Ano, ano, s roubou. Tak automaticky. Jo, ale je to super, protože tam si fakt v místě, tam tě vyvezou do vesnice, kde už jenom 2 hodiny jako jedeš tou roubou. Tam prostě ne, jako neexistuje cesta v zimě, takže ty zaparkuješ auto dole a snad 1.5 nebo 2 hodiny tě vyváží ta rolba do vesnice, kde vlastně, ta, jak říkám, ta vesnice je úplně odvíznutá od světa. A tam je prostě jenom jedna Kecskingova základna. A ještě tam jeden Švýcar, jsou tam Švýcaři a Češi v té vesnici a mají tam jako 2 základny. A prostě, když tam chodí, kde chceš, jako ski touring, Kecking, a právě ten Čech tam lítá i vrtulníkem, no. Mm-hmm. Jo, ale balíček na týden stojí za 2000, vole, euro, vole, za kolik, 4 dny. 4 dny rolby, 2 dny ski alpu. A tak to je ale ve srovnání jakoby se západníma cenama, asi když jo. Poletíš na Aljašku, tak to dáš za den. Asi jo, no, ty vogo, ale jako když víš, kolik to ty Gruzí no. Stojí, vole, no, ne, jo, tak jako no. Říkáš, ty vole, za 2000 euro tady budu jako 2 zimy možná, ne, nebo celou, jako jo, ale samozřejmě jako ne, pro lidi, co mají prachy, chcou si to zažít, jako, tak 2000 euro asi není moc, jo, ale jako pro mě jako 2000 euro za 6 dnů, no, ještě nevím, ty lidi tam firma mají na hovno počasí, tam sněží furt, vole, nic nevidí, jako jo, ale prostě jako tak. Já jsem tam třeba, tam firmy počasí, hele, dívej, super, krása, jedem, vole. Jo, a dojeli jsme tam na 4 dny, tyhle 2 dny jsme, 1 den jsme jezdili rolbou, 2 dny jsme tam šlapali, pak jsme si hrozně ožrali s místňákama a poslední den jsme nešli ani jezdit, tady jsme tam, tyhle. Ale jako záběry jsou, vole. Skalby taky. Jo, skalby taky, tyhle, hrozně. Jo, budou asi, budou, jako, no tam, jo, já bych je tam chtěl, protože já bych ten film udělat jako takovou, jako neúplně jako jenom o lyžování, jako, což já už to taky hovno najezdím, ale chtěl bych, jako, no, Gruzí, ať ten člověk jako vidí, jako, že teda ty vole, to tam není tak jednoduché. Že člověk musí umět jí chlastat, jezdit. Všechno dohromady, jako, víš. Vyprávění o Gruzí, no. Ale tyhle ty ostrůvky, které jsou někde, jakoby, prostě, kde tě to jako zima tě tam zavřená. Na prostě zimní sezónu, to je úplně vlastně jakoby neuvěřitelný. To je masakr, no. Já nevěděl, že taky... něco takového jako je třeba tady někde. No, v jako, Evropě ještě. Jo, no, v Evropě, no, je v Evropě, je to, jo, Evropa. Je to Evropa asi, no. Záleží, když ne, ty, záleží jako pojmeš. Je to asi Asie, za mě. Jo, protože Bospor, Istanbul, podél Černého moře hranice, no. A pak jde nahoru. Takže to takhle touhletím pozdřežím celou dobu a pak Kavkazem. Až na Ural a Bůh. A takhle Evropa. Ale jako ten Bospor a tohle, tak to už by měla být jako vy... Ani se furt to nikdo neví, ne. Euroázie. Je to hlavně po jedno. Jo, je to jedno, jenom jako, že prostě, když jasný. Se nad tím člověk zamyslí, že může být prostě takhle někde odříznutý v relativní blízkosti. Ale kdyby chtěl někdy někde utéct jako před něčím, nějaký problém v Čechách. No to jako. Já tam dělně nezatknu. To je jasné, hnedka. Tam. Já bych úplně věděl, už vím, kde bych jel. No. Jo, stačí ti, v životě nikdo nenajde, kámo. V životě nikdo, budeš, vole, Gruzín, až si narůst fousy, vole, a jedeš. Bomby, vole. A koupíš tady poslední lyžařské vybavení. Jo, a jedeš. Jo. A tak než utečem z Gruzie, tak ty bys mohl tady udělat takovou mini reklamu. Sám jsem mi říkal, že se živíš v Gruzii. Nejad, jo, jo, já tak. Si nedělám reklamu, tyma. Já to moc neumím jako, dělat si reklamu, ale jo, jsem v Gruzii, žiju tam a pronajímám apartmány jako takhle, jako, takže tam vlastně za mnou jezdí kámoši nebo kámoši kámošů. My to nemáme ani jde na bookingu, jako, na žádných stránkách, jako, já jsem říkal vlastně, já tam mám 2 apartmány,
v jednom žiju, druhý pronajímám, jo, abych si takhle jako vykompenzoval, jako tím pádem ten jeden mi zaplatí to, že já tam můžu být celou zimu. Jo, ale s tím, že já jsem tam to takhle nějak dojel, jako na popud toho kamaráda, co tam pracoval v té Gruzii, a koupil, on to tam taky koupil vlastně, nějaké apartmány, já jsem tam taky koupil, no ale pak jsem jel nějak do Čech a říkám lidem, no ty vole, koupil jsem apartmán tam v Gruzii toto, a oni na mě, no tak jako, a co to? Já nejde tam taky koupit, říkám, no jako jde, no, takže tam nakoupilo asi dalších mojich 5 kámošů apartmány, jo. Takže tam je nakonec, počkej, 6, 7 apartmánů tam máme. Mhm. Takže ubytujeme nějaké 24-25 lidí, 26 lidí, což je docela dost už, jako, jo. A to není úplně sranda, tyhle jsem zjistil, že teďka to bude tam parta, tyhle dojede a tam, a kde máme jít to a co máme dělat a... Chce požerou udělat ten bordel, ty vole, kámo, to je jako historky s chlastáním a skalby a s pruserama, jako, tak... To tady nebudu ani vyprávět. Můžeme otevřít druhý čas? Jo, ne? To pak můžeme, protože to se tady týká jako lidí jako možná známých, jako, tak různě jako v éteru a jako zažili tam hrozné věci. No. Ale jako, a já jsem je varoval. Jako, prostě jako Gruzín je hodný, dokud ho nenasereš. To je jako s malým dítětem, vole, ale je to strašně rychle. Jo, to znamená jako ha, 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 chy, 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 vole. A pak najednou, vole, problém. Jako, a neuděláš nic. Vole. No. Třeba se někomu zasměje, že jako, takhle tam byl kámoš a dobrý známý tady jako od nás Beskyt a on se má přezdívku Pinokio, jo. Pinokio, že má nos, vole, velký, že je strašně, takže myslím, jako, ale Pinokio, prostě na to zvyklý, od jak živa, prostě je to Pinokio. A my jsme byli jako právě u známých jako v hospodě, u Gruzinů a říkáme na něho furt Pinokio, že Pinokio, a oni se nás, vole, a oni píše za chvilku, říká, kámo, ty, jako, ty vole, co děláte, ne? Říkám, jak to děláme? Člověk, proč mu říkáte Pinokio, jako to nemůžeš, ne? Říkám, tyž vole, ale vole, on s tím žije, vole, 40 let, vole, nebo kolik, nebo já nevím, no, 40 ne, jo, ale, takže prostě on je Pinokio. On úplně, a to je kvůli tomu nosu, říkám, no jasně, tak jako, proč jinak Pinokio? A on úplně, no, ale, tak jako to nemůžeš. To jako, ty vole, to nemůžeš, jako to mě by někdo řekl, jeho zabiju, vole. Jo, a to je, jo, přesně ono, jo, prostě, že on jako, to, co jako my, jak si umíme dělat srandu z lidí jako, a nějak to pobrat, jako, tak oni tam to nepobírají. To znamená, jako, on je v pohodě, ty musíš projít respekt, jako, toto, ale jakmile ty si začneš na něho nějak povyšovat, nedej bože, si s něho dělat srandu. Vole. Konec. Tě budou sbírat, ty vole, kamaráde. Vole. Tě zabije a pak no, odejde tam, do tam místa, kde se ukryje. Ale zbraně mají všichni, jo. To je ještě další věc. Tam v horách jako všichni mají zbraně. Kalašníkovi staré, vole. Brokovnice, nějaké kulovnice, prostě každý má doma zbraň. No, takže a i v autech třeba jako mývají zbraň, nebo baseballky, vlastně, něco takový jako. No. Ale jako já to mám rád, jako, ale to je prostě ta divočina, jako ty musíš být slušný, ale musíš si tam strašně moc dovolit, jo, což znamená, jako já třeba s Gruzincema vycházím perfektně, protože jsem na ně jako prostě chovám se k ním tak, jak vím, jak se to má dělat, jako. Takže oni se mnou vychází úplně v pohodě. No ale pak jako se musí chovat ty jak ten Gruzín, jo. Znamená jako nerespektovat pravidla, vole, a třeba v autě je to super, jako. V autě si to úplně užívám. Neexistuje jako zákaz, vole, nebo něco, tam jedeš, dvojita plná, vole. Tam můžu jít po dálnici v protisměru, kámo. Jo. Super výhoda. Jo, jako, prostě, vole, nebo jako... A musíš taky to očekávat, takže ty jedeš a tady v Evropě ti lidi jedou a říkají si, jo, tak dvojita plná zatáčka, že... Je dvojita plná zatáčka, že tam ti nic nehrozí. V Gruzii, vole, vlítne borec proti směru, že? Protože předjíždí, vole, kolonu kamionu, vole, a ty jako letíš, vole, mimo cestu někam. To se tam už taky stalo. Ale oni tam všichni čekají. To znamená, tam ti lidi jedou s tím, že vlastně oni tam neumí moc jako jezdit, ale čekají to, že se může stát všechno na té cestě. Tož u nás už to takové, jako, nebo v té Evropě takové, že tam máš stovka, risto, vole, plná čára, plná, jo, zatáčka, nic, 80, 80, no ale tam 80, vole, pade, borec 160, dvojita plná, levotočivá horizont, borec, vole, to tam mydlí, vole, kolem kamionu, jako, ale ty potkáš auto proti změnu. A on nebude na tebe troubit, blíkat a ukazovat, že jsi magor. On ti doma uhne, pokud to jde, jo. Pokud se nesrazíte, jako, ale většinou jako doma uhnou a v klidu. Ty troubíš, blíkáš a jedeš, vole, kde chceš. Jako, což taky jako lidi moc nepobírají. Mě úplně nenalákalo. Když někoho vyzvedávám na letiště, tak se vždycky ptám, a chceš jako gruzínskou nebo evropskou jízdu? Jako. A i ta evropská je trošku gruzínská, mi zapadl, že jo.
Nejde tam jezdit se na stovce. Ne, no, jako jo, jde, ale jako silnější pes mrdá, spíš tak by to tyklo. Prostě jinak fížovatka. To už jsme tady jednou měli. Jo, víš, to nebylo? Myslím, že jo, no. Nejednou to možná. To říkal Gudy, že jo. Jo. No, takže prostě jedeš a když si cítíš, že na to máš, tak prostě jedeš, vole, no. A jestli to je jako nebo v autě, nebo to je na lyžích, nebo v něčem, prostě to tak prostě je, no, jako, jako je. Takže by se dalo říct, že jakoby nasáváš tu atmosféru a tu kulturu gruzínskou ve všech směrech a ve všem, co děláš. Jo, jo, mi se tam líbí, já jsem vlastně jako nějak zapadl trošku, no. To zní úplně skvěle. Ale my jsme taky nalákali lidi, že otevřeme téma začátku ve freeskingu, opustíme už trošku tu Gruzii. Vrátíme se ale pak k zábavným historkám, to mě docela nalákalo. Že vlastně cesta k prašenou tebe nevedla přímo, jak jsme říkali, jak jsi jedna z prvních postav freeskingu českých. Mm-hmm. Dokážeš říct vlastně, kdo byl třeba úplně první? Já to nevím. No, to mě právě taky To nevím, jako jo. Já si pamatuju, jako... Už jsem jako začínal, teda když mi bylo 14 nebo 15 jako, po tom filmu, tak já jsem se skamarádil jako Eagle, Robin Kaleta, vlastně Roman Hečko, nebo Štík, ten byl, ti byli od nás, ti byli kousek ode mě, takže s těma já jsem začínal jakoby jezdit takhle, jako, že to byly takové ty prvopočátky, jo. A my jsme vlastně vůbec nevěděli, kde, co se děje, nebyly sociální sítě, nebyly ani mobily skoro možná, nebo já nevím, jako, ale takže nevěděl jsem. A najednou prostě pak vlastně my jsme ten rok, nějaký první v létě, si dozvěděli, že v Vrbice u Ostravy, tam byly skoky do vody. Tam trénovala Nikola Sudová a Valenta Alešová. Ještě kdysi, protože nebylo nic jiného, nebyly štíty, že nic. No a my jsme tam nějak v létě dojeli, tam jsem poznal Martina Horáka, jako, no, ten z Boule, že vlastně v té době, takže ten tam vlastně byl ještě s Hanzím, takovým drakem, jako, ten nevím, kde mu je konec, ale ten byl super. No a začali jsme tam tak nějak jezdit a trénovat s něma, právě s těma Boula dvěma vlastně, s Nikolou Sudovou a s Martinem Horákem. Jo. A ten jejich trenér, vlastně co to trénoval, tak ten nám potom říká, no a ještě tady je nějaký jeden borec v republice a ten je z Plzně. A to bude Lausek, rovala Jirka. Jo, a takže takhle jsme se jako nějak pak jako ještě s tím Jirkou spojili a to bylo všechno v tom jednom roce, jo. Ale jestli jako někdo, ale určitě nejdál byl Lauseker, jako. Jo, protože to si myslím jako já, když jako jsem se jako učil jako nějaké triky nebo jako lítat, spíš tak jako si zvyknu na nějaký ten airtime třeba na větších skocích, jo, jelikož jsem se učil fakt jako za barákem na upláce na něco a pak si došel jako, nedybože, jako jsme pak chtěli do Alp jako poprvé, nebo jako na nějaký skok do parku. Říkám, ty vole, co to je, že? Protože to se mám rozjet, tyhle, kam tam poletím, říkám, kurva, to má dopadají, tyhle. To budu muset jako klopit dolů nějak, tyhle, že jako, jo, jako, že nepůjde to na placku. Jo, a Jirka jako v té době už prostě byl jako vyježděný, podle mě, vylítaný, jako. On podle mě jako v té Plzni vlastně, že on byl i první sponzorovaný jezdec, podle mě. Jo, on vlastně jako Quicksilver, že hnedka, on jezdil ještě za K2 a Siemens, to byla taková spolupráce v Německu. Že měli takový K2 Siemens tým a Quicksilver jako česky, jo. A v té Karvojce byl možná v nějakém evropském? No evropským, no jasně, jakože to bylo v základna v Německu, jako, ale to bylo evropský. To byl evropský tým, jo, tam jezdil, nevím, jak se už ty jména jmenujou, jako, ale v té době to byly jako docela jako pro nás jako už lidi, co uměli jezdit. A oni ho vlastně díky toho posílali i na ty různé kempy a na takové ty, on byl v Americe vlastně, jo, a po Francii jezdil a tak, a to my jsme se prvé ještě jako rozkoukávali a on už to měl takové jako oběte, jo. Takže já jsem s ním pak začal hodně jezdit s ním, protože třeba ten Robin s Romanem, tak oni jako freestyle jako dělali, ale byli furt jako spíš jako chtěli spíš víc freeridovat jako už tehda. Jo, a já jsem furt jako hledal toho parťáka, s kterým teda budu se učit skákat. A to byl podle mě teda nejvíc asi Jirka Lausiker, ačkoliv byl až v Plzně. Tak my jsme spolu hodně jezdili v té době jako Alpy jako a tady je Špindl vlastně, tehda byl ještě na Klínovci superpark, tam byla rampa. To bylo jako no, dnes jsou tam základy na rampu. No, tam jako Špindl a Klínovec podle mě v té době, jako když jsme začínali, tak byly jako jediné stále snowparky. Jo, v Peci se možná tam občas něco udělalo, ale to ještě jako nebylo vůbec nic. A u nás na Moravě nebylo vůbec nic. Takže já jsem prostě, když jsem chtěl trénovat aspoň něco, tak jsem musel do Špindlu, do Pruseku na skok. No, a tam vždycky měl Valenta ty svoje kopáky a vedle toho oni vždycky postavili aspoň nějaký jako pro nás, jako, nebo pro snowboardisty, ne pro nás. Protože já jsem vždycky přijel a oni pojel, co ty tady? Říkal, já jsem na lyžích, o to ty neskáčeš. Říkal, tak počkej ty, bylo. Jo, to se mi stalo na Slovensku, jsme dojeli na nějaké závody, tam byla exibice.
Ne, tam byly snowboardové závody, jako docela takové velké, že tam měla tady Honza Zajíc, tehda právě Venca Kutil, Stráňský, já nevím, to je no, jako jména jako Šimunek, ty vole, starý, ty vole, a prostě partička, jo. A my jsme tam jeli, nebo oni tam jeli, ještě s Die Arrow, s Namenem a tady jako točili ty snowboardové videa první, tak oni tam jeli prostě do Jasné na závody, jo. A já jsem tam měl s nimi jako na lyžích, jako tam nikdo na lyžích nebyl, že? Takže já jsem tam prostě dojel a oni tam jako trénovali ty závody a já jsem tam stál na tom startu, teda byl trénink, jo, a že si jdu skočit, ne? A tam jsem tam taky borec a fakt mi říkal, ty, a ty máš co? A říkám, no mám lyže, no tak ty to neskáčeš, ne? A říkám, ale počkej, jako to. Takže on nenechal mě skočit, jo, on mě nepustil, tak já jsem měl se dolů, toto, a jo, borci úplně, že neskáčeš guža s náma, vole, pojď si zajezdit, ne? A říkám, hele, borec mě nepustí, vole. Mám lyže, vole, borec mě nepustí na skok. No a pak jako samozřejmě kluci tady jako snowboardáci zašli za borcem, za tím organizátorem a říká, hele, vole, Palmer, to byl Palmer, Rusty Palmer, jako super, my jsme se pak hodně zkamarádili s tím borcem, jo, ale ten, co mi řekl, že teda nemůžu, jako, říká, kámo, vole, to je borec, vole, co dělá triky na lyžích, jako my na snowboardu, vole, to je, ten tady s náma prostě bude jezdit a, vole, když tady my budeme nějakou pauzu, tak on bude mít tady exhibici a bude tady s náma skákat, vole, a on úplně, jo, tak jo, no, tak ukáž něco, a já jsem tam něco teda skočil, on říkal, jo, tak to jsem nevěděl, to jsem měl víc hned, vole, já jsem myslel, že nám to tady chceš, vole, jako rozmrdat, vole, jako rozmrdat, vole, víš, jako... Takové to prostě, jak byl ten snowboard, byl ten freestyle, jako, no. Ale že byl Valenta prostě, nebo boule, jako, jo, tam nebylo jako nějaké, že byl Big Air a někdo tam měl na lyžích, jo, takže já jsem, ty první roky vlastně ani žádné závody nebyly nic, já jsem jezdil se snowboardovou partou, jo, po exhibicích, dejme tomu, ve Špindlu byly závody nějaké, tak my se tam měli ta exhibici, já, Lauseker, Robin Kaleta, jo, nějací čtyři prostě, jo, na Slovensko, tak zase byla nějaká exhibice, jo, a jestli pak až nějakých, po nějakých čtyřech letech se udělali nějaké první závody, jenže to bylo hrozné stejně, jako, to byl skok, ale jak tvoje postel tady. Na tu placku tvoji. Jo, na tu placku. Ale ty, furt, no. Ty vlastně zmiňuješ, že byly skoky, jezdili jste už v té době po railech, nebo to vůbec nebylo vlastně? Hele, no moc ne, jako jo, potom jo, potom jako už jo, ale já jsem to nikdy moc neměl rád, jako jo. Mm-hmm. Jako, protože já jsem se vždycky nejvíc asi dojebal na railu, jako tyhle kolena, jsem spadl, vysila mi lyže, trefil jsem trubku, doma je takhle, že kolenem jsem na trubku spadl. Ty vole, tohle mě byly raily ale větší než no, že jo? No, lidi, aj, ale to bylo přesně taky, to bylo bez, to bylo trubka vůbec ne, to bylo postavené jako na to takový šakalý náskok, který ještě jako byl nájezd skoro, jako, takže když se na to rozjel rychleji, jako, tak zletěl až na konec té trubky, oni neviděli, jak to mají stavět, že teďka už mají všechny ty streetové nájezdy, že si z boku naskakuješ pěkně. A ty hráč prostě najížděl a to bylo postavené na snowboard, že oni tam najeli a jeli to své 50-50, dejme tomu, nebo něco a ty tam na těch lyžích musel naskoučit, ale jsem tam najel, říkám, ty vole, jsem letěl až dolů, no. Takže já jsem to moc nejezdil nikdy trubky, radši jsem měl ty skoky a ani na tom začátku ty trubky nebyly, no. Jakože to pak až jako postupem času vlastně se to začalo dělat a lidé hlavně zjistili, že na skok potřebují tolik sněhu a na ty trubky můžou udělat víc jako za menší to, že a a jezdí, takže jako v těch parkách teďka mi přijde, že zase už někam dojedu. A třeba v té Gruzii, jo, tak tam má jako super raily, krásné platformy, krásné raily, ale skoky jako tam, dejme tomu, jako nejsou úplně optimální. Jako. On je to i drahý postavit, že jo, ten skok. No, tak dobré, tam ten materiál, že co tam je, to všechno. To je hustý, že právě dřív se hrozně ty třeba ty rampy stavily, že jo, stavily se i ty základy na ty rampy, ty vole, hliněný. Právě ty ve Špindlu, prostě vole. Ve Špindlu, i v Peci, že jo, byl nějaký, no, jasně, základ na rampu. Já jsem měl 17 let, jsem jezdil ve Špindlu v rampě, tyhle, s Davidem Horvátem a se Zajícem a s Pavlem Brůškem a s Partou a Mario Skála s Pepem Kalenským, tak ti byli malí závodáci, si pamatuju na lanovce, jak jsem tam vždycky, mladší, no. Ale bylo to super, přesně, jako, jo, prostě bylo to 20 let, je to 20 let zpět, jako, a byla prostě rampa, byl pěkný skok ve Špindlu, byla pěkná rampa, tyhle, tam se zabavil, úplně nádherně, jo. A teďka dojdeš do Špindlu, tam potom nic není, ne, asi. Bejvá skok v průseku občas, no. No, něco se tam teď dělo poslední sezónu, že jo. Tam, jak tam byl ten Svěťák, tak se to odvíjí od Snow Jobu, no. Pak tam nechávali, no, tu trať Svěťákovu. Už musím na hajzl. Jasně. Jestli to teda takhle je správně, jako. Jo, v pohodě. Jo, máme 55 minut, no, ty vole, to nám to uteklo krásně. To asi katneme. To asi za chvilku balím cigárko, asi tady, ty vole. No tak jo, tak ať můžeš jít na cigo, tak asi...
Ukončíme první jo? část, to bude ideální, ne? Teď jo, jo, to, jako jestli ukončili jsme to tím Hellraiser. Kdybyste teda chtěli poslouchat dál, dozvědět se mnohem víc ze zákulisí začátku českého freeskingu, na to my se těšíme hodně, o tom opravdu tolik nevím, takže jsem tak to nám zvědavý. Nám... A to je vtipný, že vlastně, jakoby, jak jsi říkal s tím Márem a s Pepkem, že na tebe koukali a že ti tam fandili jako malí haranti, takže jakoby my jsme takhle zeskoukali na Mária a na Pepka, že jo, to je jakoby taky obgeneraci. A vy jste ze Špindlu, oba dva, jako ne, já jsem z Prahy. Já jsem z Vrchlabí. Ty jsi z Vrchlabí, ty jsi Pražák, ale jezdil jsi do Špindlu jako to no. A Mário je vlastně ze Špindlu, ne? Nebo ne, tak jsi z Vrchlabí. Albrechtic. Albrechtic. A Pepek? Pepek je z Lánova a to je z Vrchlabí. Vrchlabí, jo, jo, jo. A já si pamatuju jako prostě malé závodňáky prostě v těch červených kombinéskách a tehda byla rampa ještě nějak teďka je vlastně nad průsekem, ale byla rampa vlastně u dvojky. A i skoky byly u dvojky. Ano, tam byl vlastně celý park byl takhle jako vlastně, tam byla rampa, skoky prostě, takže ty když si jezdil rampu a skoky, tak lidi celý na té dvojce, tak to měli úplně takhle, že vlastně ty jsi takhle jako pod něma tam skákal, takže si pamatuju vždycky, jak tam máme úplně To byl Balcek určitě, ne? No Balcek, ano, ty vole, kurňa. Jak vstekli, ty vole, Kuba. No, no, tak jo? Určitě navážem. Přesně, a pokud nás část chcete poslouchat dál, tak herohero.co/tupihrany. Budeme moc rádi za podporu. A ty chceš něco zkázat, Tome? Asi ne. Ale taky, že jsi dorazil. Že jsi dorazil. Ne, nejde za co, super. Jo. Z Polska, ty vole, já žiju v Polsku. Tak zatím. Ahoj, zatím, čus, čaute.